Vítám vás u nového videa. Jistý papadočí mi poslal tento komentář a navrhnul mi, abych si sestavil boty na nike.com. No takže jdeme sestavit boty na nike.com. Vítám vás. Takže říkal jsem, že jsem rád za každý návrhy, navrhujete mi videa. Tak dneska tady budeme navrhovat, jelikož ten komentář měl nějakých 61 lajků, to znamená, že to asi o to máte zájem, tak pojďme na to. Takže jsem si tady připravil stránku nike.com, dáme si návrhy. Yeah.
asi tam bude i text. OK. Co by tam musel dát? Srdce jako zelená lípí. Růžová. Zelená celá pěkná. Ten vnitřek, ten jde taky změnit, nebo ne? Ten asi ne. Sáska, ta zase co? Jo. To bych nechal teda, ale to je hladká a to je takhle, to je hladká. Tak abych to mohl nechat tady tu hladkou, tady je hladká a vepředu je hladká a uprostřed teda je prostředek je který. Tohle tvoje prostředek a tady je
jednak. Já bych si mohl dát počkat. Jak je správně česká trikolora? Modrá, červená, bílá. Česká trikolora. Já bych dělal jako svislu. Bílá, červená, modrá. Bílá, červená, modrá. To by znamenalo. Zadek bych musel taky změnit, ale děkat. Zadní poutko. Je to takhle ještě. To už je předaný, ne? Vydal jsem se bílou asi. Zadní text. OK, takhle to necháme. A barvu bych dal. Podrážka jde změnit, přitom to nešlo. To je zvláštní bota. Co si o tom myslíte, takováhle bota? Co jsme ještě nedali, tkaničky máme, ty jsme dali červený a tak vypadá jako růžový spíš, ale OK. Zadní poutko, to jsem dával. Ještě nárt, jazyk, to bylo asi moc červený, ne? Jazyk nechám bílou. A jazyk, co tady ještě? Psaska, to byla modrá, hladká kůže, anebo just
vlasy, jo. To jsou dresy, jakože dres. Ok, teďka budeme dělat třeba jindy, jindy. Co tady ještě na boty na běh tady jsou, jak vypadají? Jo, takhle to asi ne. Zkusíme tyhle ty. Tak, základ. Jo, tady je trošku méně věcí, možná na úpravu. Základ znamená co? Jo, to je ten střed a špička. Bílá, nám bych šli jako do bílý hodně. Hřebenová bílá. Ten nás spíš jako do šediva. Vlčí šedá, semiš, bílá síťovina, jo, to je nylon a síťovina, jo, že vepředu je síťovina a z boku je nylon, nylon, zázvorová, černá, tady by se mohl do té zelený zabrousit trošku, když to dám takhle a teď dáme špička. Jsem nechtěl.
jsem měl i podle té podrážky udělat nějakou jakože hezkou barvu. Ta bílá je taková nejhezčí, černá ne, dáme bílou podrážku. Nebo teda bílej, to je ten pruh. A podrážku dáme nějakou.
vidíte vy? Co byste změnili vy? Je to přijeto jednobarevný, takový smutný. Honeycomb. Ještě mě napadla jedna varianta. Tak není špatný možná. Tahle kombinace barevná se mi docela líbí. Ale možná udělám tuhle tu kombinaci, počká, ale už se rýsuje, už se to rýsuje. Už jsem dlouhý, ale už se to rýsuje, ale takovouhle. Takovouhle kombinaci bych mohl udělat. Co vy na to? Špatně, to vypadá špatně. Tady mi teda vysi bílou, plechovou, jednobarevnou, anebo tuhle tu starou gumu. Mně se na té staré gumě něco líbí, nevím co. Ale mně se na tom líbí, je takový zajímavý. Ale nechám tam asi bílou. A ještě něco tak. Podšívka, to bych mohl dát nějakou jinou, aby se to netlouklo. Černou. A nebo tohleto. Dám tohle. A v bílou. Dáme tohleto. A kaničky, to je jaká poslední věc. Jestli dát. Kaničky. A nebo černý.
asi. To je asi. Asi mám vybráno. Tak. To je tohle druhá varianta. Takže první byla trikolora česká, tohle je druhá, taková černomedová, bílá. A takže buď trikolora číslo 1 nebo tahle číslo 2. Tam dolů v komentářích bude přištipnutý můj komentář a když na to komentáře dáte like, tak je to první bod, a když dáte na to komentáře dislike, ne na video, ale na komentáři, co je jako první pod videem, bude to vám vysvětlený, takže like je první bota, dislike je druhá bota. Dám si hlasování. A ta bota, která vyhraje, tak